Čau, já jsem Rastino a štve mě, co se říká o našich vinařích v souvislosti se spotřebkou. Pivo, víno a borovička, tak tomu sa tu na Slovensku hovorí, že slovenský trojboj. No a jak je to u nás? Buřty, pivo a nenávist, alespoň takto zpívá Petr Habka ve své písni o hospůdce 5. cenové skupiny. Mimochodem ještě jednu věc mám rád stejně jako víno a to je moje rodné Slovensko a proto jsem dneska tady. Tatry miluju, v září jsou totiž to nejkrásnější. No ale zpátky k té trojkombinaci. Představuju si, jaké by to bylo, kdybychom za tu nenávist vyměnili hrdost. Hrdost na zlaté, české a taky moravské vinařské ručičky. To by bylo, co? Dnešní tip pro vás. Rimava, Dunaj, Nitria, Vách, Haron, to všechno jsou tady na Slovensku vyšlechtěné odrůdy vinné révy. Vyzkoušejte je. Slovenští vinaři jsou na ně právem velmi hrdí. Tak do vy a dopo zasa na budúce. Čaute.